Dobrý den, dnes uvidíte příběh o tom, jak se rozhádali dva kamarádi a vzkaz, který má jeden člověk v obleku pro nás všechny a pak speciálně pro Miloše Zemana. Vy už nebudete prezidentem. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 12.12. napadl sníh a Česko bylo dnes ráno překvapivě bělejší než Tomio Okamura ve svých nejvlhčejších snech. No. A my radši jdeme na rychlý přehled zpráv. Ukrajinské uprchlíky v Harachově stěhují z poslanecké chaty. Ano, vláda konečně vyslyšela rozuřené davy, domáhající se pomoci vlastním lidem místo Ukrajinců a začali u těch nejvlastnějších, u vládních poslanců. Zdali je to ten krok, na který vlastenci čekali, nevím, ale každopádně posíláme bodíky za snahu. Rekordman pozřel za 9 let 40 000 tablet extáze. Střízlivěl několik měsíců. Ano, pán skutečně není troškař a já věřím, že to musel být super obstojný mejdan. Že to přehání mu však došlo ve chvíli, kdy byl tak sjetý, že si dokázal představit, jak se jeden z těchto pánů stane českým prezidentem. Amnestie ani milost pro Babiše nebude, slibuje Zeman. Tak to je fajn. Leda, že by třeba hal. Ale to asi není reálné, že ne? Nebo jo? Já nevím. Ale se mnou už ani slova. Slibuje Zeman, nedělají vůbec nic. No a pojďme na zprávu, která s touhletou zprávou vlastně tak trochu souvisí. Vzpomínáte na věc zvanou Airbnb? Bývala s tím docela sranda, prostě jste pronajali svoji nemovitost na pár dní nějakému neznámému dobrákovi a ten si tam udělal, jak se patří, dobře. A pak jste po úklidu, deratizaci a rekonstrukci zbylý půl rok poslouchali stížnosti sousedů, že váš návštěvník tam moc nahlas chlastal a všechno zdemoloval. Takže Čechům nakonec Airbnb moc nevonělo. Přitom Česká republika už delší dobu jedno Airbnb provozuje. Vypadá takhle. A její návštěvník docela solidně demoluje a chlastá. A už se mu pomalu blíží checkout. Takže se musí ještě jednou pořádně na rozloučenou vysrat do vany. Prezident Miloš Zeman nevyloučil, že ještě před koncem svého mandátu v březnu příštího roku by mohl jmenovat nového předsedu Ústavního soudu. Řeknete si, o nic nejde, je to jeho pravomoc. Co na tom, že tou dobou už nejspíš dávno budeme mít zvoleného nového Airbnb hosta, který se ještě ale nestihne ubytovat. Jenže Ústavní soud, jedna z opor demokratického zřízení téhle republiky, má právoplatného předsedu až do srpna. Je jím tenhle pán, Pavel Rychetský. Tak nějak obecně vzato slušný člověk a bývalý disident, což je problém pro Miloše Zemana. A pak je tu tady druhý škraloup v Rycheckého životopise, který musí Zemana štvát. Je totiž bývalým kamarádem Miloše Zemana. A ve světě Miloše Zemana není nic odpornějšího a víc odsouzeníhodného, než být bývalý kamarád Miloše Zemana. Všichni takoví jsou buď mrtví, nebo zapomenutí. Dan Hulka exkluzivně o rozchodu se Zemanem. Miloš je zlý a plný zášti. Ovčáček mě nezajímá. A tenhle Rychetský nejen, že je předseda jedné z nejsilnějších institucí v naší zemi, ale navíc si trochu moc, přiznejme si, pouští hubu na špacír. Zejména pokud se týče právě toho druhého funkčního období, tak aniž bych mohl být konkrétní, nejsem šťastný z toho, kdo na tom Pražském radě dnes sedí. Sám Rychetský už sice na předsedu nekandiduje, ale mohl by tam být někdo jiný. Normální, kdo není úplná kurva. A z pohledu Pražského hradu tohle absolutně nepřichází v úvahu. Tedy to poslední nepřichází v úvahu. Zvlášť, když má prezident ještě dost sil to rozhodnutí udělat sám.
Znamená to, že do téhle chvíle jste neuvažoval, že byste ještě do 7. března jmenoval budoucího předsedu Ústavního soudu? Něco jiného je uvažovat a něco jiného je rozhodnout se. Takže jste o tom uvažoval, chápu to dobře. Ať už tak, či onak, rozhodnu se rozhodně až později. Až později. Jasně, jedu v pohodě, žádnej spěch. Za příštího prezidenta můžeš rozhodnout i zítra, nebo pozítří, bez nervů. Mimochodem, lidé, z nich si prezidenta vybereme, s tím zatím úplně nesouzní. Zemanův předseda Ústavního soudu, Pavel by podal žalobu, Nerudová by jmenovala nového. Babiše se nikdo neptá, protože víme, že plánuje přestěhovat Ústavní soud do vodňanských masokombinátů. Každopádně, taky vás napadá, že by tohle rozhodnutí o Ústavním soudu mohlo být protiústavní? Co? Ale no tak ústava, jak velmi dobře víte, dává prezidentovi právo jmenovat předsedu Ústavního soudu a jediná omezující podmínka spočívá v tom, že to musí být někdo z členů Ústavního soudu. Žádné další omezující podmínky, jak dobře víte, ústava nezná. Je to tak. Miloš Zeman tvrdí, že podle ústavy může. A to znamená jediné, že jednoznačně nesmí. Což tvrdí třeba tady ústavní právník pan Kysela, kterého vždycky zvou do médií v pravidelných intervalech jednoho týdne, aby pokaždé vysvětlil, jak je náš prezident úplně mimo. Vy nemáte uvolněný post předsedy Ústavního soudu, ale víte, že jednoho dne se uvolní a pro ten případ, že se jednoho dne uvolní, jmenujete nového předsedu Ústavního soudu. A pokud budete v té době prezidentem, no tak si můžete říkat, že je to trošku divné, ale budiš, když vybíráte půl roku předem, protože se může stát cokoliv, někdo z nich může onemocnit, budete muset stejně toho předsedu jmenovat dříve, ale v tomhle případě vy už nebudete prezidentem, tím prezidentem bude někdo jiný. No a jde o to, jestli můžete na základě téhle úvahy, že se vám chce vytunelovat tu kompetenční sféru toho budoucího prezidenta. Tedy byste ho připravil o pravomoci. Vytunelovat budoucího prezidenta. To je super. Takový český výraz. Boží výraz. A zní přesně jako něco, co si Zeman přeje pod stromeček. Možná k tomu přidá jmenování předsedy Ústavního soudu v letech 2027 až 2050, aby si je zapukoval dopředu a strašil tady ještě pár dekád po svojí smrti. Někdo si postaví barák, někdo si jmenuje ústavní soudce. Mimochodem, už víme, koho chce jmenovat místo Rychetského? Zdroje říkají, že Zemanovým favoritem je současný ústavní soudce Josef Fiala. Nechte to stranou a je to, řekl Fiala Seznam zprávám. Nechte to stranou a je to? Co to je sakra za výraz? No nic. Každopádně, spekulace jsou jedna věc, ale spíš jde o to, jestli je z té správný party, že jo? Tady pan Fiala. I nějaké linky jste tam naznačovali přímo tedy k hradu nebo k lidem, kteří na hradě působí mezi panem Fialou a ano. Hradem. On naznačoval sám hradní kancléř Vratislav Mynář, který byl předsedou strany práv občanů, dříve Zemanovců, a mluvil o panu Fialovi jako o možném kandidátovi na senátora za tuto stranu. Je to tam, tady je máme kluky ušatý. Když se to vezme kolem a kolem, žádný ústavní soud nepotřebujeme. Stačí jen setkání kmene přátel Miloše Zemana v té nádražce za rohem a oni už rozhodnou za nás. A jako to konec konců dělají doteď. A dnes je tady další vydání naší pravidelně nepravidelné rubriky, ve které se vyjadřujeme k tomu, jak se vy vyjadřujete k tomu, jak se vyjadřujeme my. Ano, je tady komentárium Luďka Staňka. A pojďme na to, co vy píšete pod videa. Začneme tady. Luďku, děláš to dobře, Fiala si tě vezme jako hlavního propagandistu. Jak jsme si teď řekli, Fialu je hrozně moc. A nevíte, jestli myslíte toho Zemanova, nebo toho z vlády, nebo toho z SPD? Nevíte, Fialu je strašně moc. Podle mě v politice, speciálně v České, je strašně moc Fialu. A tady pan Vlastimil Jaroš by si měl ujasnit, který o Fialu myslí. Takže ode dneška, pane Jaroši, i když my si vlastně tykáme, takže
prosím tě, Vlasto, ode dneška musíš říct, kterýho Fialu myslíš, jo? A já se pak rozhodnu, jestli mu budu dělat propagandistu nebo ne, jo? Ale Fialu je hrozně moc. Tak opatrně s tím. Pak tady máme Jakuba Vaňáska, který píše, malinko doufám, že se to k panu Staňkovi dostane, i přes to, že ty komentáře nečte, ale ten jeho nový, hlubší hlas je daleko příjemnější na poslech než ten původní, tak omluvy nejsou na místě. Spíš bych přemýšlel, jak to zachovat. Jakube, speciálně jen pro tebe. Dělám, co můžu. Nejde to, kurva, furt. Jakube, já se pro tebe tak strašně obětuju, že si to vůbec nedokážeš představit. Pavel Křižan. Kočka už zase nejede. Kočka jede. Kočka jede jako blázen. Kočka má občas výpadky, ale to je proto, že kočka tady s námi občas mentálně není. Ale to neznamená, že by nejela. Kočka jede, i když nejbe hlavou. Stejně tak, Pavle, když spíš, znamená to, že nejedeš? Polož si tuhle otázku. Když spíš, pořád jedeš. Tvoje hlava pořád jede. A stejně je to s tou kočkou. Kočka pořád jede. Já nevíš, jestli spí nebo nespí, ale jede pořád. Tuhle kočku nic nezastaví. Já vím, že všude je spousta lákadel, ale ne, zůstaňte tady, protože máme tady třeba tohle fantastický video. To je fakt dobrý. To jste určitě neviděli. A pak je tady samozřejmě náš seznam prezidentských kandidátů, ze kterých si určitě vyberete svého favorita. Jo. A to jsme ještě neskončili, to pořád jde.